Na severozápadě Řecka, omýván Jonským mořem, leží ostrov Korfu, někdy známý také jako Kerkyra, velice často přezdívaný rovněž jako Smaragdový ostrov. A již při první návštěvě se každý může přesvědčit, že toto označení je velice výstižné. Mezi bezmála 15 řeckými ostrovy je ostrov Korfu považován za ten nejzelenější a podle mnohých také za nejkrásnější ze všech. Hlavním důvodem je především geografická poloha ostrova, která zaručuje dostatek slunečního svitu a potřebných srážek. I proto se na ostrově daří mnoha, především subtropickým rostlinám, keřům a stromům, které navzájem vytvářejí úchvatně zelený šat v protipólu k tyrkysově zbarvenému moři, obklopeným pobřežím posetým písečnými a obláskovými plážemi. Ty jsou oprávněně považovány za jedny z nejčistších v celém Řecku. Lze tu nalézt i zcela odlehlá místa s minimálním nebo zcela bez dopadu civilizace. Zde si milovníci klidu a odpočinku přijdou opravdu na své. Typickou rostlinou Korfu je olivovník, který se využívá k produkci známého a oblíbeného olivového oleje. Dále se zde nachází také citrusovníky, eukalypty, cypřiše, myrty nebo palmy. Stejně jako fauna je zajímavá i flóra. Při troše pozornosti lze spatřit třeba různé ještěrky, leguány nebo vodní želvy. Tady lze spatřit i typická vesnická sídla, domky s úzkými uličkami nebo třeba obraz tradičního oslíka, jdoucího na pastvu. Ostrov je také opředen mnoha bájemi a legendami, jako například o Odysseovi a jeho cestě z trojské války na rodnou Ithaku. Právě Korfu bylo poslední zastávkou. Agios Georgios, někdy též označovaný jako Agios Georgios Severní nebo Agios Georgios Págy, je malá, původně rybářská vesnička na severovýchodě ostrova Korfu. Dodnes si zachovává i jako turistické středisko svou osobitou krásu. Tu podtrhuje ještě jeden fakt. Středisko je velmi klidné a doposud nezasažené nadměrným cestovním ruchem s nočním životem a hlukem. Je přesně tím místem pro klidnou a romantickou dovolenou. Relativní uzavřenost nabízí překrásnou scenérii a písečná pláž je velmi vhodná zejména pro rodiny s dětmi. Pláž je velmi široká a vstup do vody pozvolný. Díky délce pláže si tu najde své každý. Na některých místech je klid, na jiných možnost vodních sportů, vždy je však pláž čistá a vhodná pro hrátky dětí i dospělých. Pláž v Agios Georgios pravidelně získává ocenění modré vlajky za údržbu a čistotu. Během dne nabízí rezort Agios Georgios slunečníky a lehátka, stejně jako zábavu a hry v odpoledních vlnách při plavání nebo při vodních sportech. Je to ideální místo pro sklidnění času o dovolené. Vše zde plyne pomalu, beze spěchu. Pro milovníky skutečně panenských pláží uprostřed nádherných kulis nespoutané přírody je poblíž Agios Georgios pod vesničkou Afionas dvojitá zátoka Porto Timony. Už cesta k pláži, byť vedoucí náročnou pěšinou po svahu mezi skalami, trnitými keři, je plná úchvatných výhledů na Agios Georgios a celý jeho záliv. Po necelé půlhodině chůze se na skalnatém ostrohu pod vámi otevírá dvojitá pláž oddělená úzkým pruhem země. Dvě zátoky Porto Timony. Po sestoupení do zátoky jsou návštěvníci odměněni nádherně čistou, průzračnou vodou. Náročná cesta sem je ihned zapomenuta. Tady si všichni mohou vychutnat pravou idylu a krásu pobytu u moře. Plavat v průzračném moři,
potápět se a hledat plody moře, nebo jen tak ležet a vystavit své tělo slunečním paprskům. To vše je zde navíc umocněno klidem a pohodou. Kromě cesty po souši lze zvolit také cestu po moři. I ta skýtá nádherný zážitek. Ve vesničce Afionas nad zátokou jakoby se zastavil čas. Vesnička byla osídlena v 6. století před naším letopočtem, později opuštěna a znovu osídlena v 6. století našeho letopočtu. V centru obce na malém náměstíčku stojí starý kostelík, od něhož vybíhá několik úzkých uliček. Tady stojí za to zastavit se a dívat se kolem sebe. Vysoko nad Agios Georgios, nedaleko vesničky Prinilas, je vidět na celou zátoku. Odtud jsou také nezapomenutelné výhledy na západ slunce. Zážitek, na který se nezapomíná. Hotel Alkion s rodinnou atmosférou a také výbornou polohou v těsné blízkosti pláže nabízí veškeré služby spojené s pobytem u moře. Nezbytnou součástí je výborný servis a vstřícnost hotelového personálu. Součástí hotelu je také venkovní bazén se slunečníky a lehátky. V areálu hotelu Alkion je také vila Lola s malým supermarketem. I tady je zajištěn výborný servis spojený s pobytem. Hosté vily mohou rovněž využívat bazénu hotelu Alkion. Součástí celého rezortu je taverna Marina s výhledem přímo na celou zátoku. Příjemné prostředí a ochotný personál je samozřejmostí. Hledali jsme menší hotýlek, aby to nebyl žádný super moderní, vysoký panelák, takže jsme spokojení s tím, jak to tady i vypadá, i příroda kolem, všechno se nám tady líbí, no, moc. Že to tady je právě klidnější, nejsou tady žádný hlučný moc prostě diskotéky po nocích a i ty pláže vlastně jsem překvapená, že jsou poměrně prázdné. Čekala jsem, že tady bude hlava na hlavě a není to tak a to se nám líbí. Byli jsme se jednak podívat na výhledu na západ slunce, který je opravdu velice kouzelný. A pak jsme byli v Aqualandu a byli jsme na okruhu ostrovem. Asi se nám líbil určitě okruh po ostrově, kde jsme se dozvěděli od naší průvodkyně, která tady vlastně žije na Korfu a částečně vlastně z poloviny je Češka. Tak jsme se dozvěděli spoustu informací o celém ostrově a o všem možném, jak to tady vlastně funguje. A v Aqualandu se nám líbilo, protože jsem tady s dětma, takže ty se tam vyřádili. V Agios Georgios se mi líbilo moc, protože to je takové zvláštní líné městečko, naprostá pohodička a právě tehle ten klídeček jsme tady čekali a proto jsme sem jeli. Nahoře vlastně na skále je krásná restaurace, kde jsme si dali i oběd, který nám velice chutnal. A je tam právě krásný výhled do celé tady té zátoky. A pak jsme se šli dolů, kde jsou dvě kouzelné zátoky, kde se dá vlastně koupat. Z jedné strany jsou kameny a z druhé je tam píseček, takže bylo to velice příjemné a hezký. No. Krásná příroda je tady. Konají se zde tradiční řecké večery, plné tanců tanečníků v originálních řeckých krojích. Vynikající atmosféra večera vtáhne mezi sebe všechny účastníky a brzy se stává veselou a příjemně prožitou zábavou všech, bez rozdílu národnosti a jazyka. Hey!
Vesnička Agios Georgios má také své tradiční poutě. Od místního kostelíčka se večer postupně scházejí v nedaleké vesničce všichni, kdož chtějí slyšet příjemné řecké melodie, ochutnat některé speciality, zejména ze skopového masa. Prostě pouť, tak jak má být. Turistické středisko Acharavy leží v severním cípu ostrova Korfu a spolu se středisky Sidari a Roda vytváří pomyslnou trojici oblíbených turistických oblastí. Acharavy je jakýmsi hlavním městem severní části ostrova, které zajišťuje široké služby nejen pro turisty, ale i pro místní obyvatele z dalekého okolí. Centrum je tvořeno jednou hlavní ulicí a postranními uličkami, které se zbíhají k pláži. Letovisko je vhodné pro všechny věkové kategorie, nachází se na severním pobřeží ostrova Korfu s úžasným výhledem na albánské pohoří Dinarit a západním směrem na souostroví Otony. Podél celého Acharavy se táhne několika kilometrová písčitá pláž s malými oblázky s proslule čistým mořem. Vstup do moře je pozvolný a mělký, takže si vody mohou bez obav užít i malé děti a nepříliš zkušení plavci. Na pláži jsou k dispozici slunečníky, lehátka a sprchy. Někdy jsou zde tolik oblíbené vlny, které jsou zdrojem nejen pohybu ve vodě, ale také jistě i zábavy. Zejména při západu slunce je pláž v Acharavy doslova kouzelná. Vila Pelágie leží přímo na pláži v centrální části Acharavy. Všechny byty mají přímý výhled na moře a jen několik málo kroků stačí k tomu, abyste byli na pláži. Pobřeží je krásný klid, pohoda, je klid, koupání, pohoda, sluníčko. Ubytování jsme spokojení. To, co bylo nějakým způsobem inzerovaným cestovkou, tak odpovídá a to, co jsme si přáli, tak to máme. Můžeme tady sedět, děti nám běhají na pláži, na ně vidíme, můžeme se vykoupat. Žádná dlouhá cesta, máme malé děcko, tak s tím dětskem žádná dlouhá cesta v moři. I v Acharavě lze doplnit program svého pobytu podle přání i zájmu návštěvníků. Dělali jsme s rodinou tady několik výletů, abych především doporučil výlety směrem do hor, kde se nacházejí krásné malebné staré vesničky. Dělali jsme výlet na sever ostrova, kde jsou krásné výhledy jak na moře a také na albánské pohoří, které je tam opravdu na dosah ruky. Nádherný výhled na moře u Acharavy je ze svahů hornatého masivu nad městečkem. Doplňkovým programem pobytu na Korfu je například návštěva hlavního města ostrova, Kerkeri. Tady je možnost individuální prohlídky pamětihodností. Jednou z nich je například stará pevnost. Při průchodu hlavní branou už se dostanete do pevnostního systému s velmi zajímavým architektonickým řešením. Z hradní pevnosti jsou nádherné pohledy na moře plné lodí. Před pevností v parčíku lze na hradbách při troše pozornosti pozorovat leguány. Kolem muzea asijského umění se pomalu dostaneme do úchvatných uliček starého města.
Uličky jsou plné tajemných zákoutí, ale také obchodů, obchůdků, taveren a dalších velmi zajímavých objektů. Jedním z nich je například chrám svatého Spiridona, dobře viditelný z různých částí města. Postupně tak lze projít velkou část města Kerkiry. Nezapomenutelným zážitkem je návštěva poloostrova Kanony. Typickým symbolem Kerkiry je úchvatná vyhlídka na klášter Vlacherena a vedlejší ostrůvek Ponty Konisy, neboli Myší ostrov. Současně lze sledovat se zatajeným dechem pohyb letadel na nedaleké letištní dráze, nejmenší v Evropě. Nedaleké vesnice Gastury je místo, které si vyhlédla rakouská císařovna Alžběta, zvaná Sissi, pro stavbu svého zámečku Achillion. Císařovna byla velkou milovnicí Korfu a proto se tu v 19. století rozhodla vystavět tento skvost, který pravidelně navštěvovala. Dalším z turistických cílů může být například za východu slunce na pobřeží hora Pantokrátor, nejvyšší hora na Korfu v nadmořské výšce 906 metrů nad mořem. Leží v jeho severní části. Skoro až na vrchol s kostelíkem vede silnice. Odměnou ale bude nezapomenutelný výhled na moře a okolní ostrovy. Výlet do Aqualandu, který je jedním z nejmodernějších a největších vodních parků v Evropě s celkovou rozlohou 125 000 čtverečních metrů. V parku je velké množství vodních atrakcí, jako jsou obří skluzavky a tobogány. Areálem protéká líná řeka. Jsou zde disneyovské tématické okruhy pro nejmenší, nebo třeba mořské vlny a mnoho dalších atrakcí. Po zážitcích ze skluzavek se můžete občerstvit v barech, stáncích s občerstvením, cukrárně či restauraci. Samozřejmostí je bezplatná možnost využití lehátek, slunečníků, šaten a sprch. Dalším výletem může být plavba výletní lodí podél jižního pobřeží ostrova Korfu na ostrov Paxos. Na Paxosu je možnost prohlídky městečka Gaios nebo občerstvení v některé z místních taveren. V poledních hodinách přeplujeme do malebného městečka Parga, ležícího na pobřeží pevninského Řecka. V Parze je čas na prohlídku města, návštěvu zříceniny, středověkého hradu, koupání, nákup suvenýrů a tak dále. Obdobou je výlet lodí podél jihovýchodního pobřeží ostrova Korfu k protějšímu pevninskému Řecku, zejména k malebné zátoce na ostrově Antipaxos, kde byl natočený známý film Modrá laguna. Celé pobřeží z lodi je pak naprosto okouzlujícím zážitkem. Smaragdový ostrov, jeden z nejsevernějších a také nejzelenějších ostrovů v Jonském moři, ale i v celém Řecku, je právě ostrov Korfu. Svým návštěvníkům nabízí nepřeberné množství překrásných přírodních scenérií, zasazených do tyrkysově zbarveného moře s křišťálově čistou vodou. Ostrov poskytuje turistům vše: vzácné pamětihodnosti, panenskou přírodu, klid na kouzelných písečných a obláskových plážích s pozvolným vstupem do moře a nezapomenutelná panoramata. Pokud se i vy rozhodnete pro pobyt na Smaragdovém ostrově, nebudete litovat. Nashledanou na Korfu.